Je vidět, že se nám potvrzuje to, co už se minimálně rok, dva říká, že po té energetické krizi prostě se nám ty ceny ustalují úplně na významně jiných hodnotách, než na co jsme byli zvyklí. Tady je krásně vidět a potvrzuje to ten vývoj už vlastně třetí rok teď, že tam, kde jsme bývali někde na úrovni, když se bavíme o elektřině plus minus 50 euro, tak teďko po krizi se nám to stabilizuje někde plus minus 100 euro. Je to věc, kde těsně po krizi byly takové filozofické diskuze, ustálí se nám to na této hladině. Těch důvodů, proč to neplatí, je povícero, ale tady je krásně vidět třeba je to ceny na spotovém trhu vlastně nějaký dlouhodobý vývoj. Když se podíváme srovnání Slovensko-Česko, když se podíváme to tady do roku 2021, aby to byla ještě doba před krizí, v zásadě byly stejné tehdy. V podstatě mezi Německem a Slovenskem, které je nejvýš, tak je 14 euro. Česko je někde mezi. A je vidět, že to i není problém. Tady, když srovnáváme ty naše tři nejbližší státy, je to de facto fenomén celé Evropy. A co se týká k těm sítím, to, co my vnímáme jako jeden z hlavních, řekněme, nebo nejenom, ale jeden určitě z důležitých fenoménů v té Evropě, a on to zmiňoval i Richard, a to je připojitelnost. Prostě nedostatečná kapacita na připojování, ten problém je a v podstatě máme, jak už tady i zaznělo, čekací listiny, ty sítě, prostě uvědomme si, že ty sítě, které dneska máme, nebo ještě před pár lety jsme měli, tak jak dlouho se budovaly? Desítky let, 40, 50 let, než jsme je dostali do tohohle stavu. Teď najednou říkáme, musí ty sítě být jiné. A je to pravda. Jo? A to je třeba jedna z věcí, kterou si myslím, že se o ní moc nediskutuje. Jo? Jsou to dva oddělené, distribuované nebo unbundlované systémy, ale prostě funguje ta fyzika a ten obchod vedle sebe a musí v konci do sebe zapadnout trošku jako ty pucle. Co je taky zajímavý v rámci studií Evropské komise, kde byly analyzovaný tři varianty rozvoje sítí, řekněme základní, realistický a extrémní, ve smyslu prostě velmi rychlé a významně ty sítě posílíme, to je ten extrémní. Co je zajímavé, že i při tom extrémním, což je ten spodní graf, to jsou očekávané objemy a náklady redispatche právě i při tom, řekněme, extrémním scénáři rozšíření sítí.